O prázdninách zejí divadla většinou prázdnotou. Kladenské loutkové divadlo Lampion je ale zvyklé na děti a o prázdninách by se mu po nich stýskalo. Proto už druhým rokem pořádá v červenci dětské příměstské tábory a jeho účastníkům umožňuje poznat i tajemný divadelní svět za oponou. Produkční divadla Julie Válková děti naučí, co je třeba, aby si návštěvníci v pohodlných křeslech hlediště mohli vychutnat představení, které běží jako na drátkách. Pojď se normálně v klidu procházet po tom jevišti, různýma směrama, aby si ho našli chuť, ať vidíte, jaký to je. Aby se děti ponořily do své fantazie a staly se opravdovými princeznami, rytíři, draky nebo čímkoliv, co je napadne, se starají studenti dramatické výchovy Bára Meda-Řezáčová a Vojta Leffelmann. Pracujeme s dětma podle knihy Petra Stančíka. Kniha se jmenuje Mrkevo v cucla podzem a začínáme tak jako ode dneška prozkoumávat příběh. A dneska ten příběh začínáme jako poznávat a s tím, že poznáváme hodně i sebe navzájem, že jo? A co když se dětem bude stýskat zase po divadle? Žádný problém. Kromě pravidelných představení mohou od 5. října navštěvovat i zcela nový dramatický kroužek. Od nové sezóny tady budeme mít dramatický kroužek, bude probíhat vždycky ve čtvrtek. Budou to 3 skupiny pro děti 1. a 2. třída, 3. až 5. a 6. až 9. Přihlašovat se můžou zájemci od konce srpna, od 21. srpna. A kapacita je omezená. Takže maximálně tam 12 dětí ve skupině, takže neváhejte a přihlašte se včas. Děkujeme!